Pane Soudku, kdy jste se dozvěděl, že vznikne pamětní bankovka s vaším obličejem? Řekli mi to nedávno, ale já jsem nevěřil, že by se to mohlo stát. A teď, když pravděpodobně k tomu dojde, tak jsem velmi šťastný. Takhle už tomu došlo, protože už jsme ty bankovky drželi v ruce a už jsou a zítra jdou do prodeje. Bejt bohatý, tak si tam jednu jdu koupit. Už teď stojí fronta na vaši bankovku. To je zajímavý, to, ale víte, na pana Gotta taky stála bankovka. Protože pak po jejich smrti, nebo ne, po panu Gottovi, po vaší, to bude mít obrovskou cenu. Ale nebude to mít, ale je to obrovský vyznamenání mít bankovku v rodní zemi. A já jsem byl několikrát v cizině, byl jsem i v Číně, tam jsem se ženil naposled. A je to úžasný, vždycky jsem se sem vrátil. A to by měli vědět naši čtenáři, že Čechy a Slovensko jsou nejkrásnější země na světě. To je dobrý jim říct. Nemáme moře samozřejmě, ale na tom nezáleží. A Slováci jsou na tom ještě líp, protože oni mají hory. My máme jenom kopce. Pane Soudku, je to asi poprvé, co je na bankovce nahý zadek? Což je samozřejmě váš rukopis. Zvláštní, že zase na druhé straně musím přiznat, že žena je krásná, je tedy krásný její zadánek. Kdo je ta žena s tím nahým zadkem? To nesmím říct, protože je to dítě. Teď už asi ne. No dneska už to není dítě, dneska je 60, ale tenkrát byla dítě, ale ono to není poznat. Bylo jí 14 let a krátce na to byl zákon, že do 16 let se nesmí fotit, ale pak se to snížilo na 15. No a na druhé verzi jste vlastně vy a žena s dvěmi dětmi. To vy jste vybíral ty fotografie, které budou na těch bankovkách? Já nic nevybírám, já se v tom nevyznám. A to vybíral někdo z banky zřejmě a je to pro mě obrovský vyznamenání. Pane Soudku, příští rok 90 let, bude velká oslava? Ne, nebude. Já doufám, že se to dožiju, protože pravděpodobně jsem zdravý. Ještě cvičíte, chodíte? Ne. Chodím někdy, ale nechal jsem cvičení a já vám řeknu hned proč. Asi před 8 lety jsem byl nabouchaný a svaly a všecko, bench pressy. A zeptal se mě plavčík, velmi ten, co neznal Dianu. Princeznu Dianu. No, ten plavčík, tím se stal slavný. A bohužel je mrtvý, už zemřel. A on se mě zeptal, jestli jsem někdy cvičil. No tak jestli to nebylo vidět, tak jsem to okamžitě nechal a ty svaly vám odejdou během týdne. Pijete alkohol? Byl jsem těžkej ožralá, ale nechal jsem toho, je to asi 4 nebo 5 měsíců a dá se žít bez toho. Co vás k tomu přinutilo, nebo proč jste s tím sekl? Protože jsem si nic nepamatoval. Když jsem byl opilej, tak jsem dělal věci a nevěděl jsem, že jsem je dělal. Jo? A to by mohlo vejít k tomu, že bych někomu třeba ublížil, nebo já nevím, něco poškodil, tak jsem to nechal a dá se žít i bez toho. Ale blbě. Blbě? Protože když tady vidím, tak tady jsou lahve alkoholu, takže vás to nesvádí? To, prosím? Nebo nemáte chuť si nalít panáka? To víte, že mám chuť si nalít. To je jasný, ale když jsem se zařekl, že to dokážu nějakou dobu neudělat, možná, že se napiju, až mi bude 90. Že si připijete na své jubileum? Nikdy jsem se nenapil sám, vždycky jenom s ženskou. Nikdy sám. Jednou ráno, než ještě odešla, tak tam byla sklenka po ní a já jsem ji vypil, protože jsem nevěděl, že je v tom alkohol. A to je jednou, co jsem se napil jako sám, ale byla tam ještě dáma. Pane Soudku, ještě vás navštěvují i jiné dámy než vaše žena? Jo. Já mám rád prostitutky, protože oni zaprvé jsou velmi zdraví, kdežto od normální dívky můžete něco nakoupit. Oni na sebe dávají pozor a jo, mám je rád. Stále to trvá, že sem docházejí za vámi? Chodí za mnou teď v poslední době 2 nevěstky a jedna z toho už jsem asi 50 let, je už 70 letá, ale myslím, že ženský nestárnou, že je to krásné. To se asi vaší paní nelíbí moc. No tak
máme tři děti a co bych chtěla víc, tak ať si opatříte děti s někým jiným a vystěhuje se. Jane, to se nestane. Kolik máte vlastně dětí? Několik. Několik, tak kolem 20, ale... Kolik je vašemu nejmladšímu synovi? 4. 3. A vídáte se? Viděl jsem ho jednou u řeky a je to blbý. No, ta dívka mi řekla, že nebude nic chtít a že jenom chce dítě. Tak jsem to udělal, ale vyžaduje obrovský peníze. Mrzí vás to, že se nestýkáte se svým synem? To by mě nemrzelo. Mrzí mě ty peníze, protože ono je to, já mám nevím, že to, já nevím, 50 euro? Ne, no, víc. No, je to v euro. Na Slovensku mají eura. Ale to tady nebudeme řešit. Zkrátka, dítě je zdravý, ona je taky zdravá, soudí mě, ale něco mám ve schránce, že půjdu k soudu zase znovu a znovu. A... Takže na starý kolena takovýhle trable? Jo. Je to tak. No, je to tak a je to zajímavý, ale dítě je na světě a je normální. Bylo mi hodně let už, hodně přes 80 a taky by dítě nemuselo být v pořádku. A to by bylo strašné. Jane, stýkáte se se všemi ostatními svými dětmi? Naprosto je nevídám. Vůbec ne, jenom ty tři vlastně, co máte s Pavlou. Jo, ty mám velmi rád a říkaj mi táto. A ostatní děti? Je to zvláštní, nějak přestali na mě věřit. No. Já jsem se jim taky nevěnoval, že jo, ale dostali baráky a kdesi cosi a nemají na mě snad špatnou vzpomínku. Jane, vyjde někdy o vás kniha o vašem bujném životě nebo velmi zajímavé? Myslím, že ne. Já psát neumím. Teď mi má vyjít kniha pornografií, kde taky pozuju samozřejmě, ale myslím, že o mě nikdo nebude psát. Pavla je novinářka a snad píše dobře, ale rozhodla se, že o mě psát nebude. Takže nenapíše žádné paměti nebo vaše vzpomínky? Není co říct, já jsem normální člověk. Něco, co jste nikdy neřekl? Něco ze svého života? Snažím se teď na sklonku života nelhat. Předtím jste lhal? Strašně. Jsem lhal, a protože jsem to chtěl všechno nějak zlepšit, ale to se nemá. Takže teď si to tak, teď jste přestal tak hřešit, říkáte, nepijete, nelžete. Jsem rád, že jsem naživu. Ale to jste ve výborné kondici. Jo. Je to i tím, že jste přestal pít, že se to zlepšilo? Ne. Naopak to pití mi, myslím, trochu chybí, ale já už jsem pak nevěděl, co dělám, když jsem byl opilý. A mě není špatně, víte. Mně bylo špatně dvakrát v životě, když jsem měl angínu. Ale nikdy mi není špatně z chlastu. Taky je to proto, že piju to nejlepší. Kdy jste naposledy fotil? Kdy jste držel foťák v ruce? Já myslím, že poměrně nedávno. Pájo, kdy jsem fotil naposled? Je tady? Není. Prosím? To bylo dobrý. Sportovce z Dukly, víte? Pro kalendář. Ale je to přece už pár let. A teď se věnujete čemu? Teď se věnuju tomu, že živím pár lidí, tak aby neměli hlad. Ale nikdo nemá hlad tady v této zemi. To bylo za první republiky, ale teď nikdo nemá hlad. Jste říkal, že malujete. Maluju, ale blbě, ale prodává se to velmi dobře.